Točíme. Situace vypadá velmi vážně. Za mnou vidíte jatka na kuřata, která jsou naprosto všechny infikovaná ptačí chřipkou. Pojďme se prosím podívat za našimi hosty, kteří s tím něco dočinění. Asič. Normální povolání. Neboje s ohněm, netahá mrtvoly z auta, ale zabíjí kuřata. Můžete nám prosím vás říct, co se tady dneska stalo? Hodně kuřat se nahnálo do jedné místnosti. Pohodě, to je normální. A musíme to spláchnout vodou, samozřejmě, jo. Spláchnout vodou, poslat tam tým hasičů, vypláchnout, jo. Po případě... Johnny tamhle hoří. Do prdele! To byl Johnny. Prosím, co na to zástupce masokombinátu? Prosím vás, já si myslím, že chemie na to. Chemie na to a ono to vyprchá. Děkuji. Kterou chemickou látku budete používat? Polyethylentereftalát. Slyšel jsem o užití kyslíku. Ano, musíme dechat kyslík, aby jsme tam taky nepokřípali. Spolu s dusíkem a bude ozon. O3. Prosím, tečkom klip, ozon. A Maria.